Je to odpálený Kuba, pozorný Marcel Pešek, opět ročila znova, Petko Verka musel nám tam vycmaknout hned po startu, takže ztratil a bude se nám to muset rozjíždět až posledního místa, takže kdo tam je? Pešek na jednice, Pokorný na dvojce, Jirka Obr na trojce, Minařík na čtyřce a Musel na pětce a to bude souboj ještě o to první místo mezi Pokorným a Pešek si to tentokrát pohlídal a zezadu tam útočí Jirka Obr se chce zmínit mezi tu první trojici na nějakou lepší pozici, než je bronz, tak uvidíme, jak ten souboj vyjde. Cílová rovinka se nám blíží, ale to těsný souboj prvních třech jezdců. Břevní tři těsně na sebou, takže Pešek jedna, Pokorný dvě, Obr na trojce, nakonec Minařík na čtyřce a Musel na pětce.